podařilo se mi to. Momentálně to vypadá takto. Malinkou dírkou do motoru. No teda ve skutečnosti do převodovky. A problém je v tom, že se objednal špatnou manžetu, která má vypadat takto. To jsou takový trouhelníky. Jeden, druhý, třetí. Další problém je, že tuhle manžetu jsem měl dobře, akorát, že tenhle průměr je dobře, tenhle průměr je špatně, protože homokineťák není originál, který tam správně má být. Tady ten průměr je prostě jiný. Podařilo se mi to nějak tam narvat. Vzal je úplně dementní přístup. Tohle nevím, jak to bude vypadat, jak to vydrží, uvidíme časem. Tady ta je celkem v klidu. Tak. Vidíme ještě kost, protože jsem mu tady urval. Prohodíme tohle. Tohle odmastíme kotouč, hotovo.